Takže zdravím vás, pokračování z minulého failu, z dvou failu. Za mikrofonem je zde 12. To dneska bude více vydařené. Jinulašenská plnu tam vepředu. In case you've forgotten, we're in the midst of something. Přitom jsem chtěl zastavit vojáka. Ale asi koukám, to nemá cenu. No, chtěl by to hlavně zbraň. No, že to nemá cenu se taky vracet, že? A jinak vám přeju příjemnou zábavu u sledování. Jau. Pokračování Assassin. Stop them, Thomas! In it, Jeffy, boss. Uvidíme, jestli se mi podaří nějaký komba. Což... snad mohlo. Au. Look at those badges. Run it. Tak. Tady by to chtělo jejich zbraň, že? Ha! Tady striček pompo zasadil. Dobrý. No, tak si ji vezmem. Tady bude sice zralá. Jsem se bral ze země. Kurňa. Já ale na vás peču. Zkusíme rychlejc. Jsou další. Ano si. Madam, prosím vás. Kudy se jde do bordelu? Co tady děláš? Tamhle jsou další vojáci. Au! A z vás udělám sekanou. Ještě tady někdo? Trochu strpení, nejste tady sami. Jo. Já ho schodil dolů. Takže, nechci na strom. Jau! To bolelo. Pojď nahoru. To připadá jak Desmond. No sice nesplním úkol. Ale... jakože 10 střelnou zbraní. Mr. Johnson's gonna need to double my pay after all this if he expects me to keep at his side. There you are. My thanks, Master Kenway. No. Tell me what it is you need. The images on this amulet, are they familiar to you? Perhaps one of the tribes has shown you something similar. It appears Kanyan Gahaga in origin. Can you trace it to a specific location? I need to know where it came from. With my research returned, perhaps. Let me see what I can do. Thomas! Thomas! What? Co je? Rent yourself a room. Vrej mi si pokoj a dej si koupil, strašně smrdíš. And a bath as well. I suspect we'll be here for a while. Tak
Jonasova pochvás, procházka, pochůzka. Takže vidíte, nesplnil jsem plnou synchronizaci. Ale to nevadí. A jdem si, pokud to stihnu, dát ještě další úkol. Další na seznamu je... kdo? Evening, gentlemen. Dobrý večer, Charlie. Charming. Oh, peace, Charles. He'll grow on you. Oh, okay. Oi! Catherine, you fussick! Get back here! Daddy needs a drink! How fares the search? Maps are not cutting it. What if your local contacts? We'll need to earn their trust before they'll share what they know. Oh, I have an idea on how we might be affecting that. There's a man who's taken to enslaving natives. Rescue them, and they'll owe us. Do you know where they're being held? Afraid not. No, tak mě nechtěla. Benjamin Churchwell. He's a finder and a fixer. He's also on your list. And there I was, wondering whom I might solicit next. Well done. Let's go down. Yep. Tady se prostě utíkat nedá. Všichni chlastaj. A já nic. Kruchová rezidence. Chirurg, jo? Policie! Takže za chvíli, když udělám tu misi, tak to ukončím. Jiná přišla. Paráda. Jdeme mít prohlídka. Charles? Charlesy? Co? Ano, pane. Máš povolení? A jo. Seems like we're not the only ones looking for Mr. Church. Damn it, it could be anywhere. What do we do? We find him. Nemůžu teď. Za chvilku. Come. Za chvilku už budu končit. I'll show you how. Co krytého zase vrchní. Takže jdeme odposlechnout hovor. Should we write his family, do you think? Not our business to meddle. Even if we've the best of intentions. Has been declared unsafe. And should be obviated from your itinerary. But if you could have seen it, they were surely drunk carrying on like that, and during the day, no less. A wider selection of brewery services than any other maltster in the city. No teď já bych rád. Tady opřu. To je dobrý. Scandalous behavior from one who aims to be a surgeon. Not likely if he keeps up such corruption. Truly a shameful display. Benjamin's parents would be mortified. Perhaps I should send someone to retrieve him before he damages his reputation beyond repair. Only one penny. The Boston Country Journal. I mean, it's just awful. They stumbled off to the northeast. No doubt in search of a tavern or some other place of ill repute. Start questioning those on the street. I'm headed for higher ground. Jo, pohejte na kostel a tam... Pohejte na kostel a tam se s váma rozloučím. První synchronizace, že? Kde to tudy? Wow, po čem stavěl les? Tak.
Tyhle, to je rabit. Normálně. Je to tudy? Jo, a vykřik, že jo. Ale na komín. Na komín nepotřebuji. Se vždycky bojím, že si fakt natluču. Já nechci okrácet. Odspadnu. A to nebyl. Jak pak to je? Jo. Tamhle seno? Není tady seno. Ještě, že tady zachovali to seno. A někdo mě vidí, že běhám po střeše. Není dobrý. A tamhle. Co to bylo? Vylez. Hele, běžte se vy dva bavit vedle. Děkuji. To je vždycky strašně řevné. Takže jo, já se tady s váma rozloučím, jestli se vám to líbilo, dejte like či odběr a u příštího pokračování s naším hrdinou zase příště.